Tak chtěl bych mít střelu jako Niko Stanču. A vlastně vidím ho na tréninku každý den. Umí střílet pravou, levou. Je mu jedno z jaký pozice, takže jako Niko. Chtěl bych být rychlý jako Tomáš Malinský. A důvodním to tak, taky jsem s ním hrál. Píchne si balón a běží, takže rychlost si myslím, že je jeho největší přednost. Chtěl bych mít techniku jako Marek Matějovský. Taky můj dobrý kamarád, dlouho jsme spolu hráli. A myslím si, že to ani nemusím moc odůvodňovat, že Maťák prostě to má v noze a ví, co, jak chce udělat a vždycky to precizně provede. Chtěl bych být vtipný jako Matěj Chaluš. Nevím, proč ho dávám, ale bylo mi s ním v kabině dobře, vždycky jsme si dělali nějaký srandy, takže z tohohle důvodu. Chtěl bych mít postavu jako Laco Takáč. Hey, tak já jsem spokojený se svojí postavou. Nebo dáme to celý znovu.